Vítejte u tohoto videa a toto video je teda vytoužený video. Je to video do soutěže pro LPS Nela. Měla jsem teda nakreslit obrázek, takovou kočičku mluvící. No tady je. Doufám, že se ti aspoň trošičku líbí. No, takovejhle. Tak snad se ti aspoň trošku líbí. No a to by byl konec tohohle videjka. Obrázek jsem ti ukázala. Jak už jsem řekla, tak snad se ti aspoň malilinko trošičku líbí. Tak já se loučím. Mějte si krásně a skládejte básně. Čauky!